Děti z mostecké mateřské školky Pastelka se zacvičily se psy. Do školky je přijela se svou dvoučlenou smečkou Border Collie navštívit Alena Smolíková. Trenérka psů se věnuje dog dancingu, tedy tanci se psy. A můžete ji znát z televizní talentové show. Tak já jsem přijela z Podbořan, mám tyhle ty dva pejsky, to jsou Border Collie. Tahle ta strakatá se jmenuje Jerry a černobílá Casey. Alena Smolíková se svými psy navštěvuje školky v Česku již druhým rokem. Prioritně se ale věnuje tréninku a závodům. Dětem předvádí sestavy za doprovodu hudby a ukazuje jim práci se psy. Kromě vystoupení na hudbu, což je dog dancing, vystoupení s pejskem, kde já s ním cvičím, tak ty děti cvičily s pejskama také. Vyzkoušeli si cvik jeden s pejskem, jestli je poslechne, pak mu udělali překážkovou dráhu, takže pejsek prolézal různě. A měli na začátku rozcvičku, takže pejsek dělal různé cviky, třeba otočku, zvedal packy, skákal do vzduchu, válel sudy a ty děti dělali to samé. Vystoupení se mi líbilo. Vidělo se, jak pejskové skákali. Pejskové skákali a to cvali. Mně se líbilo, jak pod náma lezli. Moc krásný to bylo. Před trenérkou jsou teď závody s Fenkou Jerry po Evropě. Na podzim společně vyrazí do Ameriky.